Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Roskecána, klasický zdraví, úderná dvojka, Velko a Práža, ahoj. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, co budeme dneska probírat, ale ještě než nám to řekneš, <laughs> máme tady vyhlášení, vyhlášení cen letošních. Velko, je tvůj prostor je vyhlásit. <laughs> Řekni. <laughs> Jen se, tak já, já se musím pochlubit tím, že jsem zremizoval a že právě Co? prostě... Co jsi zremizoval, no ty idioté? Ty prostě prohrál práže... 9-8, vole. No, vidíte, tak se to robí, no, prostě, to jsou také ty politikárčenia z Prážové strany. A co si týdě... zremizoval, ty kripl, co to tady zkoušíš? No dobrý, tak já to řeknu. 9-8 jsem vyhrál, já s tím, že už jsem si myslel, že třeba poslední dva, tři týdny už jsem byl, nebo i poslední spíš dva měsíce už jsem byl s tím, že jako prohraju, protože tam šlo o to, že jsem potřeboval, aby jednak si ty vyhráli titul, což jsem věřil, že se stane. Ale pak Chelsea, aby skončila před Newcastlem ještě. A kdyby ne, tak prohraju já 9-8, jo. No a... Ale Chelsea chytla úplně nesmyslnou formu. Takže třetí rok v řadě dominance. Jak by řekl Heby, ta dominance, líbí bych to neřekl. Takže, velko nějaký tvoje pocity, <laughs> řekni tvoje pocity dojmy a tak. Já jsem to ještě nepropočítal hlasy, nejsou to ještě oficiální výsledky. Jsou oficiální, o... O... tak se můžeš ne. se podívat, můžeš <sící> se podívat normálně. <síc> no. Notářský, neoverené, takže ne já se na to normál jsou normální notářsky ověřený, máme to nové všechno v chatu. Jsou tazka. v chatu a můžeme se podívat normálně. No já, já jsem se ještě... Ne, ne, to nebudeme... Ne, jdeme ověřit teďka, to je klíčový, jdeme ověřit. Tak jo, takže začínáme. Takže, První sázka byla, že Messi dá za 12 zápasů v MLS, kolik dá kanadských bodů. Já jsem říkal, že bude mít 20 nebo víc a Velko říkal 19 a míň. To vyhrál Velko, 1-0. Potom Pedri odehraje víc minut než Gundo. Já jsem říkal, že odehraje víc minut Pedri, Velko říkal, že Gundo. To jsem nekontroloval, ale asi ani nemusím, že si vyhrál, vyhrál tu sázku. No, takže 2-0 vede yes. Velko. Pak Mbappé, že odejde v létě 23 z Paříže. Já jsem říkal, že zůstane, Vilko říkal, že odejde, 2-1. Smolnik má víc zápasů než Rafael v poslední sezóně Fergasna. <laughs> Libová sázka, taky vyhrál Vilko. <laughs> uh, to je kolik? Uh, 2-1, 3-1. Uh, potom Amat, trvalý přestup nebo hostování s obcí, já jsem říkal, že ne, Vilko říkal, že jo, takže jsem vyhrál já, 3-2. Uh, Hojlunda dá v Lize 11 gólů. Uh, já jsem říkal, že dá uh, 12 a víc, Vilko říkal 10 a míň, s tím, že jako dal vlastně 10, takže si vyhrál ty. Uh, 4-2. Uh, finální tabulka Premier League, já říkám, že uh, Chelsea skončí výš, Vilko říká, že Newcastle výš. Uh, Píča, se v tom tady ztrácím, počkej. Uh, 1-0, 2-0, 2-1, 4-3, 3-2, 4-2, ne, ne 4-3, 4-3 vedeš ty. Je, 4-3 byly, to počítám. 4-3, ty. 4. Uh, Benzema dá víc gólů než Ronaldo, já jsem říkal, že uh, Ronaldo, ty jsi říkal, že Benzema, 4-4. Mm -hmm. uh, pak je tady, že Chelsea od zápasu s Fulhamem, prostě nějak, tam byl nějaký bodový. Uh, no, prostě si vyhrál, jo, ale, ale vyhrál jsem to já. Vyhrál si to ty, 5-4. Yes. Uh, Kane překoná rekord Levy, ty jsi říkal, že jo, já říkal, že ne, takže jsem vyhrál já, 5-5. Uh, tady je Libová, to je moje oblíbená. Antony... <laughs> Počet gólů v lize. <laughs> Velko říkal, že 10 a víc. Let's go. <laughs> Antony, produktivní kluk. Jsem rád, že Velko mě měl také důvěru a samozřejmě si vyhrál. Já že mě měl týpek jeden. Uh, takže 6-5 pro těba. 6-5 pro mě. Uh, kdo postoupí z osmi finály mistrů? Atletico říkal Velko. Já jsem říkal Inter, vyhrál Velko, takže 6 -6. Máme tady znovu našeho krále Antonyho. <laughs> Tentokrát jsme snížili počet gólů. Vilko říkal 3, já říkám 2 a míň. Má jeden, takže další, další výhra Antony. Tyhle ty mi zařídí vítězství letos, vole. Uh, potom, kdo vyhraje titul v Premier League. Já jsem říkal, že City. Vilko říkal, že buď Arsenal nebo Liverpool. S tím, že jsem vyhrál já. Takže, uh, takže teďka je to 7-6 pro těba. 7-6 pro mě. 7 pro těba, myslím. Jo, 7-6 pro mě. Potom... Uh, a Arsenal a Bayern, já jsem říkal, že postupí Arsenal, velko, že postupí Bayern, takže 7-7. City Real. Kurva, počkej, tak to nevychází teďka. Mě to nějakou... Aha, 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 a vidíš to? No, notarský já, já ty sásky notarský. a pak je, <laughs> pak je spočítám. Uh, kdo postoupí ze zápasu? Real City, ty jsi říkal uh, Real, já City, to jsi vyhrál ty. A pak je tam, že West Ham nevyhraje ani jednou proti Leverkusenu v řádný hladcí době, co jsem vyhrál já. A já to do teďka jenom spočítám, ještě projedu jednou. Takže Messi, 1-0 ty, Pedry, uh, 2-0 ty, Mbappé, 2-1, Smalling, 3-1, Amat, 3-2, Hojlund, uh, 4-2, Uh, finální tabulka Chelsea 4 3. Uh, Ronaldo Benzema 4 4. Chelsea body 5 4. Pro tebe Kane 5 5, Antony 6 5. Pro mě. 8. Uh, finále uh, 6 6. Uh, Antony zase znova uh, 7 6 pro mě. Kdo vyhraje titul v Premier League? 8 6 pro mě. Uh, Arsenal, Bayern 8-7, City Real 8-8 a West Ham proti Leverkusen 9-8. Finální skore. Díky moc, třetí rok v řadě dominance. <laughs> já kluku, Mně se řekni, páči, někdo no. vyhodil z těch stávok, prostě tu stávku o Ošavím. No jen on zmazal stav, aby tam nesvětil. Ne, ne, tak tam je, ta, tam je ta sázka, ale tak já, jsem, já jsem, já jsem ji nečetl, žijo, tak a, protože ještě okay, nevě, nevyhrál okay. Ligu mistrů, že jo, to tam normálně je. <laughs> Yes, yes, ok, ok, ok. Sázka tam je, ale tak jako nevyhrál. Tak jakože, hele, když si chcem, tak to má být sum. ale to už ti nechám. Nechám to klidně na 9. <laughs> Já jsem tvrdil, co dobu, že zůstane, vole. Takže, yes. takže tak, no, kluků, Třetí rok, vole, to už je. Mm. To už je jako, to už je. Jak Valmarská <laughs> <Guardiola>. liga. <laughs> ne, asi. <laughs> hele, příští rok se snáš, třeba to vyjde. Každopádně, jak se říká, dobrý výkon, ale druhý karteta. <laughs> no stálku, že příští rok vyhrám. <laughs> Ty <laughs> hovoríš, že ano, já ja hovor... ja ah, hovorím, že ne. Ja, naopak, to je jedno. Každopádně, dneska na Hero se budeme baviť o Tenhagovi, budeme se bavit o United, budeme se bavit o Modričovi, o Allegri, o, o Chelsea, o Desert Strašně veľa toho sa udialo. My jsme teda minulý týždeň rozkecáno nahrávali a to ďalšie budeme nahrávať až ďalší čtvrtok, takže vyjde někdy piatok alebo až sobotu na YouTube. Uh, takže zase toho uděje hrozně veľa. No a potom na YouTube části se tak spětně vrátíme, keďže byla tam ta Liga majstrov, tak trošku se vrátíme k tým finalistom, ale fakt tak uh, čiastočně. Potom tu máme Premier League, která definitivně skončila, pozrieme se na ňu, pozrieme se na nějaké zaujímavosti, které se teda udiali, Chelsea v Európe, United na historicky najhoršom mieste, pozrieme sa na hlasovanie, ktoré bude o VAR, pozrieme sa na šavyho budúcnosť, rozlučku klopa, máme toho strašně, strašně veľa. Takže začínáme teda tou, mm, ok, nie najhorúcejšou témou, ale tým, čo nás ešte čaká, je to najväčšie v klubovej súťaži a to je finále Ligy majstrov. Luky, nakoniec teda zvládla Borussia Dortmund, to sme tak aj predpovedali, že to by sa mohlo udiať v tom poslednom rozkecánom, ktoré teda je online. A potom ešte tu máme Real Madrid, ktorý teda postúpil cez Bayern Mníchov. Ja sa priznám, som zápas Real Bayern nesledoval, ja som akurát pristával, respektíve už jsem bol v Marrakeši, ale sledoval som to iba tak, že jsem týpkom pozeral do telefonu, čo to pozerali v Maroku na trhu. Uh -huh. Takže netuším, jakože viem, co sa udialo, viem, aké tam boli tie sporné situácie, ale abychom to rozhovali tak všeobecne, tak čo hovoríš na finalistov? Bayern Mníchov, Real Madrid. Uh, Dortmund a Real Madrid. Jo, sorry. Dortmund a Real Madrid. Um, jako. Ale takhle to asi řeknu, jako že. Mohlo to být atraktivnější, jako finále, co se týče jako zvuku zvuku těch týmů, jakože. Ale asi by to byl hezký příběh, kdyby prostě Mara Roisto vyhrál a a ukončil vlastně jako tu kariéru v Dortmundu vlastně vítězem Lize mistrů, což by hmm. bylo jako brutální prostě, takže, takže já to budu přát určitě klukům jako z Dortmundu a Real už to vyhrál hodněkrát, ty to vyhrajou zase znova, ale víš, že Dortmund když tam zase znova dostane a, a už nikdy. Takže, mm -hmm. takže minimálně pro něj jakoby bych mu to mega přál a vlastně otázka jako jedem do Dortmundu nebo ne? No já nevím, já nevím, kdy se ani finále hra. Jo, to bude Ako, podle... pri... Ako priznám se, byla by to asi pořádná jazda, ale jaké jsou šance, že to vyhraju? Ty vole, já, já zase jich odpisuju, Musím jsem odpisal asi čtyřikrát, oni stále vyzvítězili a postupili. Mm. <laughs> ale v finále prvního šestý, pro mě to je reálný, protože já se vracím 29, se vracím zpátky do Česka, 30 mm. celý den točím, ale prvního bych mohl. Ale museli bychom jet prvního mm. ráno, no až. No. Jestli to nevadí. B Zaujímavá možnost. Jako já jsem ready, abych jsem... jel. Vážně? Mm -hmm, já jsem ready, bych klidně jako jel. No. Tak jako jel bych prostě jenom na jednu noc, víš. Pojedeme ráno, no, vlastně. budeme tam na to finále, přespíme a další den nějak, až se vyspíme odpoledne po obědě třeba pojedem. Okay. Jako já jsem ready, jak někdo z Discordu. Možná i pre, pre přesně z Hero, by to mohla být nějaká varianta. jo, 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 klidně můžeme, můžeme hodit hotel, kde bude, můžeme dát cestu, kudy pojedeme a kdo byste chtěli na, na, finále jako koukat v Dortmundu. Aby jsme to jenom vysvětlili, tak vlastně chceme koukat v Dortmundu, protože Dortmund je jako ve finále a, a koukat prostě v nějakým dortmundským pubu s fanouškama Borusie. Protože budeme přirozeně jako přát jim, nebo asi, asi ty Asi taky kteří ktorý... No akože priznám sa, keď tam budeme, tak určitě ano. No, a mně to je úplně jedno, kámo, v tom finále, vieš, jakože mm. Já ja nebudem fangit nikomu v tom finále a podle no, jako Já, ja, když budu v Dortmundu, může... tak budu fani no, určitě no, Dortmundu, no, si chci užít oslavy, že Tak to je jasné, lebo si to chce muži, tak to, to nás pohltí. to ani nebudeme moc hmm. fangit někomu jinému. Ale když to budeme pozerať doma, tak je mi to úplně jedno, kdo vyhrá. Jako tak mám na sebe dres Barcelony, teraz mám na sebe dres Barcelony, však to některých určitě porazí. <laughs> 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 ale fakt mi to bude úplně úplně jedno, takže, ale když jdeme v Dortmundě tak ty ole, Dortmund, here we go jdeme na to, Marco no. Royce, a kouň si si Sancho, je to vyhraju <laughs> a někto, a nech tam už zostane <laughs> no. jakože já jsem, já jsem ready s tím, takže uvidíme, domluvíme se asi potom pod, pod podcastu. Yes, po podcastu ale i pro vás, co to posloucháte na Hero, uh, tak klidně klidně napište nám, na, kam nám vlastně můžou napsat, na asi na Discord, ne? To bude nejlepší. Tak my se, no, tak my se tu dohodněme na Discordě určitě okay, s chlapcami. OK, OK, mm. OK, OK. To je no, tak, dobrý jo, nápad, tak jo, nápad, no. A my, a my do, Discordu, do Discordu normálně hodíme jakože přímo čím pojedem a, a tak. Protože velko ty mm. asi stejně pojedeš, že bys přijel třeba den předem do Prahy, ne? No, asi tak bychom to nějak museli urobit určitě. Jo, že bys by spal mě a pak jeli. Jo, strašně daleká cesta, takže okay. já určitě bych to nějak takto vyřešil. OK, OK. Mm. No, tak to je celkom fajn nápad, no prostě výjazd by jsme urobili na na Borussu Dortmund. Tak asi většina půjde, bude faní Dortmundu, samozřejmě máme to je fanúšikov Realu Madrid, tak oni pre nich je to asi smola škoda, a asi mm. tam nepôjdu v drese Realu Madrid, ale No, to myslím, že většina těch neutrálních se bude právě asi tak k Borussii Dortmund, protože príbeh Marco Rojza, neviem čo, všetko, ale prostě hejty na Real Madrid takže myslím si, že pro většinu to může být uh -huh. hm? tak let's go no, no. Každopádně... Ak, akorát tím posunem podcast, no, protože ho příští týden prostě nedáme, nebo ho dáme, až se vrátíme no já vím, že můžeme vrátíme. ho dát tady ve studiu vole, yes, konečně ho nebudu hrát online no no, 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 to je těž dobrý nápad deň, no. deň vopred, hm, vybavené myslím, že máme okay. asi všetko uh, každopádně to jsou finalisti Real Madrid, Borussia Dortmund možná nám do komentáře, koho typuje, když to zvítězí já ja sa priznám, vlastne vidieť ešte podcast před tým finále, teda určitě. Chcem ešte je podkaz podcast z Realu Madrid, aby bol. Osu. Aby sme to nejako tam rozobrali. Takže uvidíme, jak to dopadne. Boru Dortmund to typovali, že by to mohli zvládnout. Pretože podľa mě sklamalo, aj keď v tom druhém zápase, čo si tak vzpomínám, sú to už nejaké dva týždne, tak tých príležitostí mali požehnání, aj tých konštrukcie brány, aj všetko. Ale Borussia Dortmund fakt tiež výborný výkon a ja som im to prijal v tom zápase extrémne, takže takže tak a k tomu, k tomu zápasu Real Bayern, máš tam něco? Ani ne, protože už to, to bylo dlouho, já si to kamo nepamatuju přímě. Ani, no, jasný, ale vraj to vraj to offside nebyl, no. <laughs> jo, <laughs> myslíš tohle, a jo, po... uh, no to je, to je šílený, ale jakože prostě to je prostě šílený, no na to vidíš, na to jsem úplně zapomněl na tu akci, jako to no. je absolutně jako nepřípustný a, a neuvěřitelný a já tomu nerozumím, ale kamo, to se děje, děje furt, to se děje celý rok, to se děje celý rok nějaký faily, za mě prostě rozhodčí ve fotbale jsou absolutně mimo, ne, neschopný prostě, tohle, tohle není o tom, jestli děláš svoji práci dobře nebo ne to prostě seš idiot. Reálně. Mm -hmm. To není o tom, jestli umíš, to není žádný tlak, to není nic, to je jenom prostě, co seš prostě Ale jenom Ale proč prostě tu zástavku? Retard. To je prostě retard. Ale já to říkám, kámo, víš proč? Protože ty podle mě, ty píčo, 90% rozočí mají maj, uh, pocit méně cenosti. A oni prostě musí udělat nějakou sračku, aby se o nich psalo a mluvilo. Protože jinak by nikoho nezajímali. <laughs> to je jediný, s čím to dovedu vysvětlit, že to není možné, to je pokaždý, oni to mají na videu a všechno a stejně ty věci jako nejsou Ale vidět, tady, je stranda, že jako... 99% případů hmm. aj zjavné offsidey nepískají. Uh -huh. A nechávají to vlastně na tu gol. jasně, ale i ca, jo, ale i že, že metrový klid, no, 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 no hmm. jasně. Nechávají to, lebo prostě keby náhodou něco, tak mají nějakou pojistku. Semifinále Ligy Majstrov, bum, odpískám to. <laughs> ty to je nějvěr, dělal, ale ještě to bylo to fakt těsný, že jo? A úplně v poslední sekundě jsou blázní úplně ty rozdíly. Jsou blázni, prostě já tomu nerozumím. No to je pro, ano, pro mě je to že... absolutně mimo a je to samozřejmě obrovská škoda, jako i pro Bayern, že jo? Protože, kámo, šlo by se do prodloužení? A, a kdo ví, co už by se tam stalo, víš? Jako, no, že, jasné, samozřejmě, to tuchel, tady... tuchel to podělal, střídání má úplně jako. Ale ale kdo ví, co by se stalo prostě v tom prodloužení. No? Samozřejmě pro Bayern by to už bylo hodně těžké jako, jako, vyhrát, ale dostat se minimálně do penalt by pro ně bylo reálný. No, no no jasné. No jasné. Takže... A čo víš na Real jako finalistu, bez hledu na to, ako se tam teda dostali, respektive, že to bylo nějak také, že chyba v zápase, tak čo dávíš na Real jako, jako finalistou? Jdu si po dalšího? Jo, jakože to je prostě neuvěřitelný ze strany Realu. Ten ty výsledky jich jsou neuvěřitelný. Jo, ta, ta je, ta je, Otázka? Ta je viny nebo Bellingham? Viny za mě určitě. Ty vole, začal za... to těhat řádně, ne? Ne, za mě kámo určitě jako viny. Belly měl super první půl rok, jo? A celá sezona byla jakože velmi dobrá, ale určitě ne. Kámo, za mě Foden byl lepší než Bellingham třeba. Za mě měl určitě lepší sezonu Foden. Než Belly. Takže víš, a to máš, to máš už třeba jenom jeho. Uh, za mě i, i, i Virc z Leverkusenu jakože... víš? Že... Já nevím, za, za mě Belly měl fantastický úvod. A velmi dobrou druhou polovinu, ale... Ale, jakoby... ale zase Windy nemal vůbec úvod a má zase velmi dobrý, alebo vynikající tu druhou mm -hmm. část. Mm -hmm. No jasný. Jo, jo, stále ale... nikdo nemá Bellingham, <laughs> víš. No je, ne, já, já to ale beru tak, že te, ty potřebuješ jakoby výkony v těch klíčových zápasech, kdy se rozhoduje o všechno. A, a tam prostě reálně jako jsme nevěděli o, o Belem. Mm, tam, to, tam berie určitě Vinicius. No jednoznačně, a to, a to stejný jako Foden, jo? Když o něco šlo, kamo Foden tam vždycky byl za City. No, tak byl tam mnohem určitě. víc než Haaland, byl tam mnohem víc i než Kevin dokonce. Jako v tom, v téhle sezóně je to jednoznačně nejlepší hráč City. Foden. Foden? No tak vyhrál nejlepšího hráče celé Premier League. No. Takže asi je zaslouženě, takže... Jo, jo, za mě, Foden, za mě taky, no. Skvělý, za mě taky. Jo, a, a to stejný kámo Palmer třeba, jo? Mm. Jakože Palmer nebyl horší než Bellingham, víš? Ž že za mě jako Bellingham měl super sezonu, neříkám nic, první kdyby to bylo za první půl rok, tak je nejlepší, ale, ale za mě jako... Super, nejlepší. Jo, ale za celou sezonu uh, za mě jako neby by nebyl v top 3. Za mě by byla... No nebyl by v top 3 pro mě, no. Vážně? Až tak? Ne? No tak za Valo mě... mě by, u mě by asi v top 3 byl. No tak OK, Foden za mě byl lepší. Uh, uh, Viny byl za mě lepší. Rodry toho bych tam určitě měl v top 3. A i Palmer byl za mě minimálně na stejný úrovni, takže za mě by byl byli pátý asi. Už čtvrtý nebo pátý s, uh, s Palmerem. No. Fíha, tak už se těším na zlatou loptu, budeme udělovat po sezóně. Nebo ale tak řekni, <laughs> jako byl, byl, podle tebe byl lepší než někdo z nich? Jakože byl lepší než třeba Foden nebo než Palmer? Já si myslím, já si myslím, že dost to je ovplyvněné tým, mm. že tu první polovicu máme už tak dávno za nami, a že už tomu taku, hmm. že prostě zase jsme tým, že ta druhá polovica rozhoduje. Že toto no, to je tak, lepší jako v té druhé polovici, na, na tak toho to ceníme vždycky oveľa ale To ale je pravda. Fakt, to, to, to je určitě čo, je pravda. No, no ale já si tím jsem, ale prostě... i když se podíváš jako i na čísla, tak ty kluci jako mají lepší jako čísla. I, I Palmer, víš, jakože. Bo já teď nevím přesně, no, a... jako kdo má úplně čísla. Ani čísla, čísla před sebou, ale len tak vravím, že mi to přijde, že Vždycky se dává možno až 70% té druhé polovice sezóny, tomu tej vyraděvacej fáze ligy Majstrov, jako té prvej časti. Mm -hmm. Ale fakt Bellingham si zachoval celou fakt brutálně konzistentnou výkonnost. Samozřejmě v prvej úplně explodoval totálně, to jsme ani nevěděli, že se to dokáže udržat. A mm -hmm. v té druhé trošku ty čísla jakože jednak mu čísla klesly, možno i ten hype trošku to Vinicius prevzal. Mm -hmm. Ale pro výkonnost tam tam byla stále. Takže... Nie, jako, jako, jednoznačně, ale stejně tak jako tam byl celou dobu Palmer, byl tam celou dobu Foudon, byl tam celou dobu Rodney. Ale Palmer se těž, jakože v úvodě podle mě trošku, tak jakože na Belgium vůbec že nechytal. No jasně, Což tak mě, Palmer jako na... explodoval někdy v oktobri možná až. No to jo, jako v, Dobrý, v těch úvodech ne, protože on na začátku jakože třeba tam ani nehrál úplně jako v základu, ale, ale prostě v momentě, kdy hrál, tak jakože, víš, že byli Be tam měl taky, taky, část, kdy nějakou dobu jako nedal gól ani asistenci, víš, že tam měl nějakou dobu. Kdy už se mm. řešilo, že... Což je úplně v pohodě, je to střední záložník, ty vole. Ten jako ta jeho sezona je excelentní, absolutně. Jo, my se nebavíme o tom, že by jako měl být nějak špatný nebo něco takového. A to, že třeba je hypovaný proti němu cross, je za mě totální disrespekt vůči výkonu Bellinghama. Jakože za mě uh -huh. porovnávat v letošní sezóně Kroos a Bellingham je absolutně off. Jako Kroos tak Kros, tak, to tak to začal. hlavně za za sympatie, ale třeba uznat, Kroos je fantastický, ne, ale, je, právě je výborný, Kros ale nabral brutální hype právě tím čtvrtfinále, semifinále. Tam za Kroos nabral brutální trend. A všeobecně tak ta tá... no, no, on hlavně nabral jako dajte. trend tou finálkou na Vinyho proti Bayernu. Ano. Ano, a plus nabral ten takový, že prostě jako keby, že no, tak už má svůj vek zaslužit si to. Víš, mm -hmm. jakože no, jako jasný, keby, že ale... za zásluhy. Ne Mě chápu. za tu sezonu, ale za zásluhy. No, za zásluhy super, ale jakože a, a taky měl dobrou sezónu, ale jako v nějakým už výběru zlatého míče, jako určitě nemá jako co dělat, jakože. Prostě mm -hmm. celou sezonu se možná něm nějaké 25, Nějaké 25, by se jo, to asi jo, To asi jo, ale mm. určitě ne v top 10, jakože to je, to je podle mě jako úplně off. A je to podle mě i disrespekt vůči Belimu, který to fakt jakože celou sezonu byl výborný. Takže a... mal by si Rodri, ak by si uděloval tu teraz uh -huh. před Eurom a před finále ligy Majstrov, tak uh -huh. dal by si už skôr Rodrimu jako Bellinghamovi. Jo, to, no to jednoznačně. Jako jestli jednoznačně. se bavíme, jestli Rodri okay. nebo Bellingham, tak bych to dával určitě jako Rodrimu. Okay. Ale ale ty vole, nevím, no jestli, jestli, si to zaslouží víc Rodry nebo si to zaslouží víc uh, Folden. Uh, no. Ale asi asi bych Já nevím, protože zase kdo byl jako prosím, ty ví, že důležitější ve finále. To je velmi těžká otázka, že to je, to je Rodry, nebo Folden. To je hrozně, to je hrozně těžký, těžké, no. Ako Foden zobral toku tu by som povedal, že... Vůcovskou roli. No, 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 ale zase prostě Rodri si to išiel pravidelně, každý zápas, top, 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 mm -hmm. top, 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 top Strávě, no. Ale jako píše, jako, že heby, no... Ještě tu máme finále Ligy Majstrov. Právě a ještě celý euro, takže ono se to může ještě Bellingham hodně změnit. Bellingham rozhodně finále Ligy Majstrov a je to opět tam. Souhlasím, nesouhlasím, ale, on ale chytí, no. a, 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 byl bych za to i já, protože v momentě, kdyby prostě například rozhodl finál Ligy mistrů a být měl by dobrý euro, tak bych mu to dal taky. Protože no až, když když je byla, prostě, ještě vela před nami. Jo, jo, právě, právě. Takže jsem sám, takže jsem sám zvědavej, ale, ale teďka by byl pro mě, jako by byli, nebyl v té top trojce, no. Zatím. Mm -hmm. Uhum. A úplně teda také early predictions, budeme se ještě o euro určitě vědět bavit po finále ligy mistrů, ale co hovoríš na tu formu těch angličanů? Prostě Foden, Bellingham, Saka, Declan, opět to je, vyzerá jako, tak, že... Je to že fantastický, proste... kámo, ale je... prostě mají Myslím Myslím, že to bude i teraz rozhodující, že mají Southgata? Hele, Geisha? jakože... Já si myslím, mě... že když tam ty 11 hráčů dáš, tak prostě... Hele, za, za, za mě, mě má Anglie momentálně nejlepší tým. Jo, ale mají naprosto průměrného trenéra. Neříkám, že mají nejhoršího, to ne, ale mají průměrného trenéra, naprosto průměrného. Takže mm. otázka, co on tam bude vymýšlet takový s tou sestavou, víš, že jak to postará, koho tam je... dá, ti tam zase, na, víš, tam nenajebe, ti tam nebude vole běhat uh, Rashford s Wilsonem, víš, jakože mm. je Já je se Sterling, vole. Poda. obával o stred lebo on tam zvykl vždycky dávať takého jedného toho behavého, že Philipsa, Hendersona, nebo tak. Jo. Doufám popravdu, že teda s tou urobitým štýlom, že prostě dá toho Bellinghama o level nižšie, dá tam hmm. Fowdena, dá tam Palmera, uh, dá tam uh, Saku. No Hei, jako kdyby folden, to bylo takhle, že bude Fowden no. vlevo, uh, Saka vpravo, Palmer uprostřed, tak to je kámo úplně a v, no. kain, v útoku Na Kane, kain, to, v je to, jakože, no. to je absolutní no. smrt jakože, absolutní. To je jakože... A potom ještě nezabudujeme na takých tých hráčů, kteří tam môžu jít z lavičky, prostě taký Vodkins, který má brutálnu, brutálnu sezonu, ani sa o něm nerozpráva, ale na Watkinsa netreba zabúdať. A po tých dalších hráčů, kteří tam prostě sú, hej, jakože, a kteří tam vieš poslať, kteří sú nejako. to je neuvěřitelný tým, ale no. dobré k tomu se dostaneme inokedy. Můžeme premostit právě na tu na Premier League, která získalo to City, které teda zvládlo jednak ten poslední zápas proti West Hamu, a jednak zvládli asi taky ten nejklíčovější zápas proti, proti Tottenhamu, mm -hmm. v kterém vlastně zvítězili. myslím, že to bylo 2-0 nakonec, že tam dávali potom ten gol z penalty. Mm -hmm. Kľúčový okamih byl nájazd Sonyho nějaká 87. A vybuchlo hlavně všeho sám na bránu. Já ja som. Já jsem to pozeral normálně s takým jedným čaštníkům v Maroku v Casablanke mm. a on fandil City, kreten. No a kámo, vidím, Sony stál na brankára, hovorím, to musí dať, to musí dať prostě Aha. a Sony to nedal. Ty vole, tak to Jakože, bolo... jako jo no, ale hele nemůžou se fanuťci znovu zlobit jako na to že jim nepomohl vyhrát titul, že jo. <laughs> a jako čo, že... No, a... Mám takovou poznámku. Čo vravíš na to, že normálně niektorí fanoušci, nebo také ankety, že pred štadiónom, normálně si přijali, aby vlastne Tottenham ztratil šancu na titul, na titul, aby Tottenham ztratil šancu na Ligu Majestru, definitívnu, mm -hmm. len aby Arsenal nevyhrál titul. Je mm -hmm. to príde jako normálne? Uh, jo. Protože jako tá... No takhle, kdyby ta šance na Ligu Majestru byla reálná, tak bola, lebo nakonec Aston Villa dostala klepec od Crystal Palace. A oni, jak nakonec oni skončili, počkej. No, nevím sice, jak ako dopadlo dopadl poslední zápas, priznám se, ale Aston Villa poslední zápas dostala klepec od Crystal Palace a, to a oni, když to vyhráli, takže to by to mali. Takže by to mali. Ti to... Například, lebo dost velkým kritikom bol toho Postekoglu, který povedal, že toto je brutálná small mentality. Ne, ale chápu, znát, ale, ale oni by museli vyhrát s tím asi ty. Oni kdyby remizovali, tak stejně Samozřejmě vyhrát. Samozřejmě, vyhráť. Ale ono je tak všeobecně o tu takovou atmosféru, že fakt fanouška bude to, že klidně prehrajme. Mně to príde, já jsem na straně Postekoglu a že mi to príde hrozně mm. small mentality. Ty píčo, jakoby... Mě to Hele, já ti to řeknu, víš, že já ti to řeknu, Asi víš, čemu já ti to přirovnám? No. Co, kdy, co kdyby jsme se bavili o United, jo? A neberu to, že vyhrává City, že to nám je jedno, protože to vyhrávají každý rok, už jsme se zvykli. Ale Liverpool. představ si, že, jo, že ten Liverpool by tehdy s tím klopem nevyhráli ten titul a teďka by po 30 letech mohli vyhrát titul. A ty by si měl nějakou teoretickou šanci, která ani nezáleží na tobě, že se můžeš dostat do Líky mistrů, já bych ten zápas nechtěl vyhrát, já bych ho chtěl prohrát Kamo. a nechtěl, já bych určitě nechtěl. Kamo, chceš, ty vole, chtěl bys poslouchat fanoušky Liverpoolu, že po 30 letech vyhráli titul, za to, že máš nějakou, dejme k tomu kolika, 30% šanci, že se dostaneš do ligy mistrů, já ne, já prostě bych to chtěl radši jako prohrát, a prostě nechtěl bych. Dobře, to je možná taky pohled z fanouškovského hlediska. No je to čistě a... fanouškovského hlediska, no jasně, no. A potom čo vravíš na ty slova Postekoglu, a který to dost vyčítal celému vlastně jako klubu, jakože on tak vo všeobecnosti rovil jako o klube, možná o vedení, alebo někde v strukturách, je se to brutálně nepáčilo, kámo, já jsem úplně... No tak to výsledný. naprosto chápu, ale to jsou dva rozdílné pohledy. Pokud se ptáš na fanouškov, fanouškovský pohled, nebo na uh, profesní přístup, to jsou dva rozdílné pohledy a naprosto chápu, jakože že uh, no, celý přístup Postekoglu. Může být naprosto. Popravdě úplně no, úplně uprdele. No, samozřejmě, ale Arzenale, tak, někdo, jo, víš? Taky proto záleží, jestli ptáš se fanoušku, anebo ptáš se prostě někoho, kdo tam pracuje a není fanoušek toho klubu. Tak no, samozřejmě ty, ty ne? dva úhly uhl pohledu jsou naprosto rozdílný, jakoby. No, Google absolutně nezajímá, jestli Arsenal vyhraje titul nebo ne. Jeho nezajímá Arsenal. Poste tam nebude za pět let. K čemu, k, co on má z toho ale ty fanoušci tam budou i za 20 let. To je ten rozdíl. No to budou, ale ty fanoušci měli nějakou podporovat je ten klub, máli by chtít nějaký úspěch, liga mistrů pro nich bola úspěch. A tam jde možná taky o ten hlubší pohled na věc, že Uh, Všeobecně se robí sranda a kritizuje se ta mentalita Tottenhamu, že nevyhrávají ale, já, já ale že nic nezběrají. já prostě ale to Za mě to A nevím. oni chcou prehraď, mě to přijde jako. že... Ne, za mě není, protože když jsem ti dal ten stejný kámo příklad prostě, tak ty bys taky přece nechtěl, aby Liverpool vyhrál po 30 letech titul, když se ptáš fanouška. Za mě kdyby. To, kdyby v pozici Tottenhamu byl třeba Liverpool jo, a bylo by to, že, že fanouš, nebo to je jedno, nejde o konkrétní klub, ale jde o klub, který jakoby je úspěšný, tak by všichni akceptovali to, že nechtějí vyhrát ty fanoušci. Tam jde jenom o to, že to bylo Tottenham, tak se to jako předhazuje, podle mě teda. Jakože, ale, ale, ty já naprosto chápu jako ty fanoušky, přece, víš, i, i, i když, jak jsem ti to říkal s tím Liverpoolem, tak mi přece neříkej, že by si chtěl vyhrát, i za cenu toho, že ty ve finále můžeš vyhrát a je ma nemáš ani 50% šanci jakože že se dostaneš do té ligy mistru. Máš nějakých 30% šanci, že se dostaneš do ligy mistru, ale Liverpool po 30 letech vyhraje titul. Kámo, absolutně, no, absolutně ne, absolutně ne. Hmm. Jako nemám vůbec, co to nemám zájem. Ja, Mně to přijde minimálně tak v spojení právě s tím Tottenhamem, to no, ale to je to, to, je to že, že, se, že, se, jako řeší totnem a kvůli tomu se to podle tak moc řeší. No, a tak jasné, moc se řeší no ale to, a, ono to asi mentality. dává zmysel, vie. on to si dává zmysel, protože Conte no, kritizoval za, mentali, za brutálně slabou mentalitu, nevím, jestli hmm. se to pamatáš. Nevím, nevím. i kritizoval za brutálně slabou mentalitu, že jsou úplně prostě tam vůbec není ta túžba vítězit, mm -hmm. nic také. A teda z -hmm. to těžná. A to, a to pro mě není náhoda. Ale s tím souhlasím a, a je to jako, že to tak jako by je, ale říkám, v téhle situaci to naprosto chápu, ale to neznamená, že obecně to nekritizuju, obecně to mm. tak samozřejmě jako je, ale v téhle mm. konkrétní situaci jako je, nebudu prostě kritizovat za něco, kdy abych byl vlastně na tom stejně, kdyby se jednalo jako o, o můj klub a prostě o Liverpool, mm. který by mohl po... po... A to je jedno jestli je Liverpool nebo City. I City, kdyby jako neměli titul a po 20 letech by měli vyhrát tak já bych prostě chtěl, ať ho radši vyhraje prostě Arsenal, Chelsea nebo, nebo někdo takový. No, mm, OK. OK. No ale pojďme a, k tomu. A, ne, a, ty, a, ty, bys, a ty bys se jakoby jak rozhodl, teda, že ty bys chtěl radši získat tu šanci a, a, vyhrát ten zápas? Tak já se na to pozorám tím štýlom, že asi důležitější je můj klub. A že zase, ak někdo chce si s teba robit prdel a srandu alebo něco, tak Prostě aj tak si s těba bude robit. Titul se nevyhrává v jednom zápase, vyhrává se za celou sezonu. mě jako fanočka by měl hlavně si dobro pre svoj klub. Hej, takže uh -huh. ta Liga majstrov je podle mě... Ne, já to chápu, ale ty. koukej, my se nebavíme o tom, že když vyhraješ, tak si v Lize mistrů. My se bavíme, vyhraješ a máš 30% šanci, že budeš v Lize mistrů. Ale zase... Fandím vždycky kvůli tomu, aby se vyhrávalo. Já jsem kritik ten hága všetko, mm. ale já v každém zápase fandím ty, že by vyhráli. Já jsem si nikdy to neprijal, já samozřejmě že taky, že jo. Nějaký tým, že by jsme prehrali, aby ten hága vyhodili. To jsem si nikdy neprijal. Ako, povedal by som OK, správné rozhodnutí, ale nepral jsem si, aby sme prehrali. Neprajem si, aby sme prehrali FA nic nič prostě. No že si by som bol skôr na straně toho fakt, že, že, že vyhrajeme, poďme do té ligy majstrov. No. Mi to přijde také, No, ale já ti pomůžu, jako, víš, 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 jak to řeknu? Já bych to, já bych to bral jinak, kdyby Tottenham byl v pozici Aston Villa. To znamená, že by měl všechno ve svých rukách. Mm. Tak v ten moment bych s tím taky nesouhlasil. A to bych chtěl prostě vyhrát. Jenomže mm. za mě tady ta šance, že by se tam dostali, byla tak hrozně malá. Ale nakonec by to vyšlo. <laughs> no jasně, Ještě. ale si City stejně neměli šanci porazit. Oni je mohli maximálně zremízovat. Furt, je to, chápeš, jak mm. to myslím. Ale jako ja vím, ale bavíme se skoro o té. Tej porazenecké náladě před zápasem, jako o tom, jak ten zápas nakonec uh, dopadl a jako vyzeral, yeah. víš. Uh -huh. to je zase další uh -huh. věc. Každopádně pojďme k Manchester City, ty dokázali teda zvítězit, uh, dokázali získat titul čtvrtý v rade, nový rekord z Premier League, nikto to nedokázal vyhrát čtyřikrát v rade, ak sa nemýlim, šiestý titul za... 7 rokov. Šiestý, titul za 7 rokov, ak sa ak tak toto vlastne vychádza. Možná i sedmý za osm, ty vole. no, je prostě je ich hrozne, veľa. Uh -huh. Tak uh, co na to vravíš jako to nějakou hodnoky v celou sezónu? A možná potom má taková další otázka na ten Arsenal, protože mm. ty si taky vždycky byl taky, že pochybovat, Arsenal dá se povedať, mm. ale jako to podle teba zvládli tuto sezónu? O, tak co se týče toho City, tak prostě Kamo Guardiola je nejlepší na světě, já už to říkám jako nějakou dobu, za mě je to prostě nejlepší manažer historie fotbalu. A, a dlouho tady nebude nikdo lepší. Za mě je, je, je lepší než prostě jakýkoliv manažer, který kdy prostě trénoval ve fotbale. Prostě Guardiola je absolutní bůh pro mě. A, a, podle toho vypadá, že takhle zdominovat Premier League, která má nejvíc financí, je nejvíc kompetitivní, co kdy byla, jsou tam... že jsou tam prostě brutální manažeři, že kámo, vem si, jak, jak vysokohodnocený je klop, jak vysokohodnocený. Mm. Kámo a týpek za devět let vyhrál jednu, trof, uh, jednu ligu a vem si, že on je braný jako že top dva manažer na světě, tak jak moc dobrý musí být Guardiola, kámo. Mm. To, je, to je neuvěřitelné, jako za, za, mě je, to je to prostě je neuvěřitelný Guardiola. Takže, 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 tak a i proto já jsem si vsadil na to City, vlastně i když ty si měl variantu, že jak Arsenal, tak Liverpool a já jsem prostě věřil tomu, že, že to City to vyhrajou a, a viděli jsme, oni tam prostě ten závěr sezóny dojeli úplně bez ztráty, oni prostě všechno vyhráli. Vyhrali, no. To je prostě taká, ta, ta klasika klasika Guardioli, kde oni prostě na konci prostě jenom oni prostě nestratí na závěru. Jinak mm -hmm. je to 5 titulů za šest rokov, už jsem to pozral. OK, no, což je, což je jako neuvěřitelný, že jo. A možná i já si myslím, že to bude. Ne, i... sorry, sorry, viac, o jeden věcej, lebo tu ještě tu na je nahogený ten poslední, takže to je čtyři. Uh, 4... no. Šest, šest titulů za sedm roků. A to je neuvěřitelné. Šest prostě, titulů za sedm roků. Wow. To je absolutně absol, absol, neuvěřitelný, že jo. A udělali to s tím, že byl Haaland dlouhodobě zraněný, Kevin byl půl roku mimo a stejně prostě to, to dali, jakože. Hmm. Jako velký big up, velký big up pro, pro City a pro Guardiolu, a nejlepší na tom celý je, že řekl, že by to mohla být jeho poslední sezóna ta příští. Je, další. Pevně veríme, modlíme vole, se za to. to zase prodlouží, jak se z toho poseru, ty vole. A doufám, že to nebude bude největší úspěch Manchesteru na ty další sezóny, že skončí Guardiola. No, ty králo. Já, já, bych, já chci, ať se Guardiola, ať se vrátí do Barsi, ať jde tvořit tam pěkně zpátky, nebo někam jinam, jest. kamkoliv, ale hlavně mimo Anglii, ty vole. Mimo Anglii by bylo najlepší. A nebo kdybych chtěl challenge, tak by mohli do United, to bych taky bral samozřejmě, nepodněvali jsme se. Já bych vůbec to neodmítal, abych bych byl velmi pro. No, takže... A co jako je na tu sezónu ty... Arzenalu? Hele, jakoby, vlastně ve finále super, jakože... že. to nemůže nikdo kritizovat za mě. Já jsem už viděl také, že robí si srandy z Arzenalu, jako, já ja chápem, a všetko, ale kámo, kdo může kritizovat sezónu Arzenalu? To není také, jo. že oni si tu, že oni z tu sezónu, že oni darovali titul, alebo něco. jako to, fakt velký obdiv, že. Ako jako jediný dokázali souperit z, z City, aj keď by som ten Liverpool nevyhadzoval stamať, protože fakt ještě 4 kola před koncom nebo 5 boli v, tej, v tom, tom souboji Liverpool. Někdo odpadnout musel. Ale to je brutálna sezóna 89 bodov, s tím sa bežne vyhrávajú tituly. Alebo jo, možná, možno, se sa vyhrávali tituly. Jo, souhlas, akože tá sezóna Arsenal byla samozřejmě super. Uh, samozřejmě má, máš, tam, máš, tam, to, že nakonec to skončilo bez trofeje ale, mm. ale nikdo ti nemůže nic říct, jakože ta sezóna byla jako výborná a... Potvrdili to, co prostě minulého roku začali. Přesně tak, povedat. přesně tak, jakože teď už jsou pro mě real deal, po minulý sezóně mm. nebyly, po téhle už jsou. A, a, myslím si, že příští rok budou o ten titul bojovat znova. Teď je jenom otázka, že oni prostě ty trofeje musí dotáhnout, no, že prostě nechceš skončit tak jako klop, vole, prostě po, že po devíti letech máš jednu tu trofej, nebo po osmi. Mm -hmm. Prostě jako já milu klopa, ale prostě to nevypadá dobře. No, takže, takže jako pro, hele kámo, pokud odejde City, kámo, teda ze City Guardiola, tak Arteta bude mít jako velkou šanci udělat jako velký úspěchy v Premier League. Já si to právě těž myslím, no. Že Pep a ještě vlastně odchází Klopp, samozřejmě Aha. vždycky může přijít někdo nový a tak dále, ale jako s tím, jako práce tam odvádza ty poslední dvě sezóny, No, on, úplně, má on má neuvěřitelný náběh a šancu no, na to, že fakt dominovat, jako dominuje Guardiola. No. Jo, kámo, to, to je i největší problém jako Klopa a obecně Liverpoolu. To, že oni mají prostě tu svoji éru, měli v době Guardioli a to je prostě ten mm. problém. Že, kamo Klop, Klop by odešel minimálně z pěti, čtyrma, minimálně úplně minimálně ze spíš myslím s pěti titulama. Nebýt, kdyby Soulasím. v City byl někdo jiný. Souhlasím. Takže on měl prostě jako smůlu toho, že že prostě tam byl pepek, no. Mm, asi tak. Inak k tomu sa vyjadrili k tomu titulu aj nejaký, nejaký, nejaký ľudia, začnem teda napríklad Rodrim, ktorý povedal, že Arsenal mal neuveriteľnú sezónu, ale rozdiel bol v mentalitě, že keď přišli teda na ETH Stadium, tak nechceli nás poraziť, ale chceli iba bránit, že chceli iba zremizovať. Vlastne to je pravda, že Arsenal chceli iba zremizovať, ale otázka, či to můžeme nejako kritizovať ako taktický prístup ale to vlastně povedal Rodri, a teda povedal, že všetky kredity hráčom a celému stavu, že je to neuveriteľné, ale dodal, že nemôžu se s tým uspokojit a že musia cílit někde niekde vyššie a že, se sa im to podarí, myslel samozřejmě ten titul. No a potom sa k tomu věděl, ešte například Edu, to je reagiteľ Arsenalu, který povedal, že obnovili jsme všetkých hráčů, ktorí jsme obnovit chceli, myslel tím kontrakty, žiadny hráč nechce odísť a že vlastně všetci hráči chcú byť na, na, tomto mieste, myslel teda tým Arsenal, protože chce, chcú súperiť o nejaké veľké veci, že to majú radi a že je vlastne nejako hrdý na tento tým. Čo samozřejmě je pravda, my jsme dlho spochybňovali Arsenal a tých ambícií a tak ďalej. To jsme mali ešte z tej takej fergasenovské a post fergasenovské éry, že ti nejlepší odchádzali, ale myslím si, že teraz práve tí najlepší do Arsenalu chcú prichádzať, pretože vidia, čo se tam za ty dva roky vybudovalo a že kam ten tým uhum. mierí. Takže Soulas. Arsenal, Art to fakt velký shutout. Jo, so, souhlas, jako ta sezona ta byla super, samozřejmě to vypadá špatně, protože skončili ve strofé. Mm. Což, což prostě... Jako, no, to prostě dobrý ve finále. Jako nebude to sezona, o který si bude říkat, ty kráso, tak to bylo brutalita. No jasné, tak, tak. Ale je jasná, to jakože, je to výborná sezona, pokud na ní navážeš. Tak to řekl. No. Je to výborná no. sezóna, pokud na ní navážeš. Tak už Protože... na tu minulu navázali, už ta minula byla výborná a navázali na něj teď Hej, ještě no. do toho primontovala nějakou Liga mistrů a tak ďalej a poměrně to zvládli, aj když možno ten Bayern mali porazit, ale za čtvrt nie je Hamba. Mm -hmm. a... Ko... Určitě top prostě, no, ale ten poslední krok už ďalší rok prostě musí přijít. Abo mal by přijít prostě, že nemalo by to být také, že Zase neboli těsně za City, ale fakt bych by mali porazí. porazit. Samozřejmě porazit City s Guardiolom je náročná věc, mm -hmm. ale, ale máli by to dokázat. Mm -hmm. A možná byste si to zasloužili, no, když na to se nehrá v fotbale, futbale, ale... Jo, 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 jakože... Hele, takhle, ono, pokud na to navážou, tak to bude fajn, pokud příští rok prostě skončí třetí, nebo za druhý, tak už to budeme kritizovat, protože prostě se musí nějakým způsobem posunout, jo? No, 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 jasné, jasné, souhlasím. Takže, tak. takže, takže tak, no, jakože, ale určitě jako fajn, uh, byl tam A určitě ještě vlastně, lepší jako minulý rok, progres Jo, jo vlastně. byl tam ve finále progres, prostě dostali se až do, až prostě do posledního kola, fakt do posledního kola bojovali o ten titul. Mm -hmm. Žádný botel, nič, prostě išli tam, no. Mhm, mm jakože… A zase to City prostě, no. Mhm, jenom City prostě bylo lepší, no, to je, to je jako… Frustrujúce, prostě, ne? Jako pro koho? No asi pro všetky hokejem City. <laughs> kamo pro mě ani jako mě to nevadí. Jakože, kamo asi tady tím, že já jsem si na to zvykl, že oni furt vyhrávají a mě to třeba jako nevadí vůbec, že vyhráli. A nebo je to možná hodně ovlivněný tím, že jako jsme měli tu sásku a já prostě, když mm -hmm. mám tu sásku, tak já prostě fandím tomu týmu. <laughs> Takže já jsem prostě jako reálně, jako totálně fandil City. Jakože poslední zápasy protože jsme mi tu sásku a já jsem chtěl vyhrát, že jo? <laughs> ta dominance. Takže, takže chápeš, jakože já mnohem radši vyhraju nad tebou a pak, pak si poslechnu od Liama, že furt vyhrávaj. Ale kámo, tak Liama, vole, víš co, slyším třikrát za rok, čtyřikrát v podcastu. Ale mm -hmm. tebe každý týden, vole. <laughs> a navíc, že to najnovšo ještě počuť nebudeš, lebo ten nestíhaš. No, protože takže tady, tady vlastně hrávať, no, nebudeš, ale pozdravu ho předem a, a vyři, <laughs> uh, posílám takhle gratulace a květiny do city. <laughs> yes. Ty jsi jim vlastně fándil, no? no. jo, jakože vlastně jako pro mě to skončilo prostě ve finále dobře, já jsem jako rád, že jo, jsem prostě pro mě dobrý. Takže tak, no. Mm, mm. No a to je vlastně titul v Premier League, v kterém se vlastně teda, v které se teda bojovalo až do úplně posledného kola, neuvěřitelná sezóna, fakt, na kterou se bude určitě vzpomínat. Můžeme tak ještě vypichnout čtvrté město Aston -Villy? Ty si to vlastně Extrémní úspěch, kámo, ale jakože to pozor, jakože to je za mě mnohem větší úspěch než Arsenal jako druhý. Ale jakože to je, to je neuvěřitelné, že Aston Villa skončila čtvrtá, jako kámo to. Ale zás, na druhé straně pamětá si, co jsme vraveli minulého roku. No. Alebo vlastně někdy v decembri, že vlastně a úspěch Aston Villa nie je moc tak jakože velké překvapení, když se na to pozrieš z skrz tu statistiku toho jedného roku. Pamětáš si, jasně, že v decembri jsme hovořili, že Aston Villa byla druhá za kalendární rok. Já vím, Takže... já vím, no. ale jedna věc je být takhle druhý za kalendární rok a druhá věc je fakt to dotáhnout do, do toho. V té sezóně, no. v té sezóně, no, to je, to je pravda. pravda Jakože jako za, za mě, jako za, za, mě. No, otázka, no komu bys dal ty vole manažera Premier za celou sezónu? Jako, protože podle mě Emery je jako těžce ve hře. Jako dal bys to Guardiolovi nebo Emerymu? Asi by som to nedal guardiolik právě kvůli tomu, že to je taký, že už vík, že to vyhrál, že to nie je šok, nie je to niečo prvýkrát. Uh -huh. A to druhé miesto druhýkrát opět, jako super fotbal všetko, ale boli druhý. Tak většinou to dá buď tomu, čo urobí nějaký brutální, šokujúci výsledok, alebo někomu, čo to vyhrá, je to možno jako prekvapujúce yeah. a tak ďalej. U mě je manažér asi teda tým pádom Emery protože jako, Guardiola to vyhrává pravidelně. Jo, u mě asi taky, no, jakože fakt ten výsledek, co udělal Emerys s Aston tak to je brutalita, jakože to je extrém, úplný. Mm. Jako Emery, v top Emery. Four Astonville, top s to je jako krutý, no. To je velká věc, fakt velká věc, takže asi je, bomba. asi je Emery, asi je Emery. Pěté místo teda uh, Tottenham a nakonec ta Chelsea na, na šestém místě, která teda Vybojovala tu Evropu, tu konferenční ligu, to je něco, o čem jsme rozprávali právě v tom posledním podcaste týmovom s Ľubom, že to by mal být nějaký moment, kdyby se mal Početino nějako nejako, zachránit. Uvidíme teda, ako to nakoniec dopadne, zatiaľ teda k dnešnému dňu ani neregistrujeme nějaké špekulácie o tom, že by mal být odvolaný. Šesté místo je celkom, dá se taky, že comeback na to, že jste pohybovali někdy okolo toho jedenáctého města. Uh -huh. Podle mě vůbec ne... jako nebude řeč o jakémkoliv odvolání počítat. Teď by to za mě bylo těžký nesmysl, absolutní, mm. absolutní nesmysl. A jako, kamo s tou jejich formou, teď odvolat ho, tak to by muselo být úplně retardi. Jakože to je mm. za mě tak moc out of topic, jako stejně, jako kdyby chtěli odvolat prostě kohokoliv z první pětky. To je za mě mm. absolutně mimo, jako teďka. Každopádne Početino se teda vyjadril, že on je v Chelsea vlastne šťastný, že tu je otázka jeho budúcnosti, ale že to je vlastne na riaditeľoch a na, na, na ale že mal s Bélim vlastne večeru a že to byla vlastne dobrá priateľská večera a že nič nevie o tých špekuláciách, ktoré sa stále šíria, či by mal byť alebo nemal byť manažérom. Uh, takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádne neregistrujeme nič. já si tiež myslím, že by asi mal ostať a že asi je ostane. Jednoznačne. Určite, jako, určite no. No a definitivně teda byl ještě potvrdený Arne Slot jako manažer Liverpoolu, to jsme už nějako rozoberali. Viděl si, jak ho Klopp vyhlásil? Yes, viděl jsem. To je boží, kámo, Klopp je fakt frajer, ty vole. Je jako frajer, zo... je fryer. Já ho mám hrozně rád, ty vole. Jako má fakt jedinou chybu a to, že trénoval Liverpool. Jo. Inak, inak je, on je hrozný ale ja, frajer, jako. ako je frajer v některých věcech, ale mě se ne, v ne, některých prekáža. <laughs> ako ne, jako chápu, ale, ale ja ho prostě hrozný rád. No. hrozne veľa veci sa mu odpúšťa. Jo, že, ale jo, brečí a... jako ako furt, stiežuje si yes, prosím, na to. Yes, Day, jo. Yes. ale jakože, ale, ja ale ho rád. Jo, ja ho Minimálne vie, ako sa, ako sa, správať k médiám tak, aby byl vykreslený on ako ten dobrý. Souhlas. Vieš, Naprosto. To umí pracovat prostě, výborně že... s médiema i a obecně s lidma. On si ich tam ještě fotil, že posledná tlačová konferencia, odfotil si novinárov a tak. Vie, ako to hrať na tú stranu, že ako být tým obľúbeným a mm -hmm. nie ako být tým kontroverzným, zlým, alebo tím tak povím to, Muríňom, hej? Ako Souhlas. On vie s tým pracovať a vie si získať tých fanúšikov na svoju stranu, aj ty média na svoju stranu a to je fakt akože super a... Ja keď som videl, jak sa s ním lúčili, jak spievali to You Never Walk mm. a to všetko, fakt to bolo také, že pekný futbalový okamih. Sice so v Liverpoole, ale pekný futbalový okamih. Takže so so klub teda sa definitívne uh, lúči. No a lúči sa teda z Premier League, teda ta trojica nováčikov, Všichni teda nováčikové teda odchádzajú. Je to teda Luton, Barney a Sheffield. No a už sme nejako načali, že kto by mal alebo nemal teda opustiť to manažerské kreslo, No a v posledných dňoch sa hovorí o našem obľúbenom šavím. Já ja tu mám dneska dres Barcelony. Šavi teda povedal, že ostáva. Presvědčili ho. A máme tu teda špekulácie o tom, že už ho chcú odvolať. Také celkom velké zvraty posledný týždeň. Posledné vyjadrenia Šavího sú také, by som povedal, že pozitívne, že, že by mal teda ostať. Tak sa on, on vyjadruje. Ale máme tu zároveň špekulácie, které hovoria o tom, že Laporta ho chce odvolať že sa mu nepáči to, ako zaobchádza s Vitorom Rokem, že sa mu nepáčili ty vyjadrenia o finančnej situácii klubu a tak ďalej. Všeobecne taký celkom rozruch, veľmi také to je divné v tej Barcelone. Já ja sa přiznám, na mňa to působí dost tak komicky, úplne že možno kam, tri, úplne. po tom, čo pověže, že zostáva, tak, alebo možno to je mesiac, tak úplně. už jsou tu špekulácie, reálné špekulácie o tom, že končí. Jo, jakože jako, za mě dva týmy, které jsou úplně mimo, co se týče toho, že furt někdo mluví, vlastně tři, tak to je Barcelona, Bayern a Inter. Kámo, tam furt někdo mluví z toho vedení. To je, to je prostě jak kdyby to, jak kdyby si myslím, že jsou youtuberi, ty lidi ve vedení. Mm -hmm. tam furt dávají nějaký vyjádření, furt nějaký rozhovory, tam nonstop stop slyší. Kamo třeba kauza Lautaro Martinez, sorry, trošku odbíhám, ale kauza budeme, budeme to Martinez. Na hero. Budeme <laughs> to má na to, kámo, já mám na to úplně nervy, tak já každý týden vidím to, jak buď Lautaro nebo Marota říkají, jo, už jsme blízko. A už to říkají půl roku. Ale viděl si posledné vyjádření. Jo, a viděl nejde, jsem, nežde? přesně. A to a budeme rozobírat. To budeme proto rozoběrať. jsem to zmínil. A mě to úplně, a to úplně vadí, abych si nejradši zablokoval, aby mi tam nevyskakovaly ty příspěvky o nich. Ako já ja sa priznám, já ja by som bol asi radši v pozici takého fanouška, že by som dostával od tých ľudí trošku viacej informácií, ako napríklad dostáváme my, jako fanuška United. Mm -hmm. Ale za to, čo hovoria ostatní, jak sa vyjadruju mi ako totálny extrém. Hej? Jo, Ahoj, si povedal práve tých, tri tě týmy. Že to je asi až kvantum informácií. Jo, tam a niekedy jsou a občas... chaotické. Jo. A sa v tom a potom to je tak spôsoby, tak chaoticky, komicky, směšně, neprofesionálně. Cirkus je výborné slovo. Úplně, takže, no. takže to, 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 pořešíme potom na hero, no ale, yes. ale z Barcelonie jako je to jako hodně podobný prostě. No. Tam, tam, máš 15 ředitelů a furt se někdo k něčemu vyjadřuje. A pak tam máš uh, Laportu, který tvé mluví víc, jak jejich tiskový mluvčí. Prostě furt hmm. někdo něco říká. Je to pravda, no. A člověk na ty o budoucnosti, na tak to kauzu jenom s rokem. To, jako takhle, tu kauzu s rokem absolutně nerozumím. Jakože tady jsem na, na straně rokého jednoznačně. To Nevím, co se děje za, za... Tak ten agent se vyjadil, že vlastně nehrává a že chce odjít, když nebude hrávat. Tak ale to je naprosto přirozený, tak kámu, A hlavně, ty, ty máš finanční problémy, přivedeš hráče za kolik? Za 55 milionů nebo za kolik stál? A nehraje. No, no a nehraje, tak jako... Ta a ještě ho privedě je Jo, právě, víš, ale... No on to má to... v letě, on má v letě. No, ale víš, je to, jako, je to fakt raketa peněz pro jakýkoliv klub a ještě pro Barcelonu, která otáčí každý euro a ty přivedeš hráče za 60 minut a řekneš, je mladý. Pičo, já mám ale taky mladý, moje 12 vole, hraje tam furt. Hmm. Víš, jakože, a to není o věku prostě, Buď máš výkony nebo nemáš. A za mě, uh, ten, ten, roke ten rok párkrát, co tam nastoupil, tak tam i dal nějaký gól, že to není, že by byl jako mimo. Chápeš? Kou dal, myslím, ak se jmením, dva góly tam dál, něče tam samozřejmě popálil a tak dále. No. Ale to je ten princip. Jo, a, Mladý a týpek, no, velké jasný. peníze. A nedostal ani šanci, nedostal nic vlastně. A jako když hrál, tak vyloženě nesklamal. Nebyl to prostě jako fail. Bylo to, neříkám, že prostě byl jak jamal, že přišel a všechny ničil, ale minimálně hrál za mě jako dobře. Prostě v pohodě. Nebylo to horší než výkony ostatních hráčů. A, a, chápeš i ta logika toho, že dávám tam hrát radši Felixe, který je na hostování, versus svého mladého hráče. Já tomu prostě já tomu nerozumím tomuhle. Takže tady jsem jednoznačně jako na straně Rokého. jako prostě naprosto jednoznačně. Zvlášť v té situaci, jak je to Barcelona. Protože kdyby ho nedávali hrát v Realu Madrid, jako je třeba ta situace s Ardou, tak já to naprosto chápu. Protože jednak Arda přišel úplně za asi 10 milionů, nebo za 12, nebo kolik stál. Mm -hmm. uh, a, a Real tam má obří konkurenci. Jakože ví, že, že místo koho tam má hrát, je tam Viny, Rodry, Bellingham. To jsou jedni z nejlepších hráčů jako na světě. Jinak Ro, Ro, Rodrigo je, je hrozně podceňovaný kámo. Toto bych chtěl ještě potom pořešit na, asi to nestínem na YouTube, ale minimálně na, na Hero bych chtěl pořešit pozici Rodriga a jeho možný jako prostě přechod někam jinam. Že za mě on má prostě na to být číslo jedna někde jinde. A ne tady náhradník skoro. Příští jo? rok dost možná bude. Takže. No, no ale co se týče ty tý Barzy, tak to toto je úplně jako fail, že jo? Ze strany jako Šavio určitě. S tím rokem, ale zase, jo, to není žádná novinka. Jako chápe, že oni od celou dobu přemluví, že chtějí, aby zůstal. A když už zůstane, tak se stěžují na to, co vlastně celou dobu jako ono nedával hrát celou dobu toho rokeho. No. Takže víš, že. Nevím, to prostě ta, v Barcelonie je extrémní zmatek, kamo, jakože fakt mega. Mm. A hlavně i v té pozici, že jaký by som Barcelony, tak taky by byl z toho, že máš tu reálné špekulaci o tom, pár týždňů po tom, co vlastně oni ti povědí, že Xavi ostává, mm. tu máš reálné špekulaci o tom, že ho chcou odvolat. To, <laughs> to, si poví, že to, to děsme. Mm. že také fakt komický cirkus, prostě cirkus. Jo, jo. vůbec to nevrhá dobrý tě na Barcelonu fakt vůbec ne ale nevíme do toho co se tam vlastně děje, abo co se udialo. různé špekulácie, rôzne bulvárné veci, ale čo som teda já ja hledal a co jsem čítal, tak hlavně teda to má být problém ten roke a potom nějaké komentáre Šaviho, potom jsem čítal o velmi, to je asi známé, že vzťah Deko a Šavi nie je velmi dobrý Uvidíme, jak to dopadne každopádně Sezóna v Španělsku teda ještě nekončí tam se ještě hrá jedno kolo Uh, Někdy myslím další týždeň, 24.5. Takže další týždeň se hrá ještě teda kolo. A uvidíme, no jak to dopadne. Každopádně Roke nehral ani v tom predposlednom zápase, už vlastně nešlo o nič. Naskočil jsem na posledných 11 minut město Levandovského, takže fakt velmi zaujímavé velmi zajímavé. Tak, fanoušek a no, ako areálu se můžu smát Jo, jako ty můžou být velmi V tomto jsme určitě. Jako v tomto tom jsme jde určitě. Kámo mají výborný tým, ještě teďka přijde v létě Mbappé. A v Barceloně vidíš taky to cirkus, víš? A, ako, přesně, si a tam vidíš toto, tak kámo, tak fanoušci Realu musí být nejšťastnější na světě úplně. No, a když jsme v finále Ligy majstrů. No úplně. Nechcem povedat, že nevědí jako, ale jsou tam. <laughs> jo, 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 jako ve finále prostě jsou tam. <laughs> <laughs> Neuvěřitelné. A šance na úspěch jsou, řekněme si upřímně, veľmi vysoké, keďže Real Finále nehráva, ale Real Finále vyhráva. No a posledná téma, Bayer Leverku jsem to dokázal. Neporazený, 28 výťastiev, 6 remis, 0 prehier, 89 strelných gólov, 24 inkasovaných, dohromady teda 51 zápasov bez prehry. Čaká ich tam ešte teda zápas v nemeckom pohári finále a finále Európskej ligy. Čiže posledné dva zápasy, aby získali vlastne Treble neporazené treble, to by bylo něco neuvěřitelné. Leverkusen jsme už teda velikrát rozoberali, či to dají, či to nedají. Minimálně teda už můžeme podařit že dali něco, co se v Německu nikdy nepodarilo. Jo, ten neuvěřitelný úspěch, už teď je to prostě, tě, je to prostě neuvěřitelný a mám extrémní radost, že se to stalo. Právě prostě, vlastně nejde konkrétně o Leverkusen, ale jde o to, že to prostě dal někdo jiný než Bayern, což Stílize jako mm. jenom prospěje. A, a super, super, já mám z toho jako mega radost. A, a bylo by super, kdyby, jako, já tomu jako moc nevěřím, ale kdyby prostě z Leverkusenu se stal třeba nějaký super, který by dlouhodobě třeba s tím Bayernem dokázal bojovat aspoň. To by bylo. Dlouhodobo. No? Dlouhodobo by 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 znamená, dlhší jako dva roky podotýkam. No. Uh, protože dva roky asi konkurovat můžu, možno ještě i tři, nebo dva, povedzme. ještě to asi bude možné, ale potom právě povede o to, co dále každopádně šance na to neporazené treble je, je podle mě poměrně velká, minimálně teda ten DFB Pokal, to by to je asi povinnost, povím, že to by měli zvládnout proti Kaiserslauternu a uvidíme, co to v finále evropské ligy. Už to, kam týme... dej, i, i kdyby to jako nedali, tak i ten domácí double je taky hustej, že prostě je furt v rozdíl vyhrát tu ligu, protože dejme tomu, tak tu ligu dokázalo vyhrát i Arsenal, jakože víš, je... mm -hmm. ale Neměli k tomu ten pohár, takže když oni dají aspoň jednu z těch dvou trofejí, tak budou neporažený, prostě budou mít double. Což mm -hmm. jako budou fakt první v historii fotbalu, kdo to udělal. Protože Arsenal už dal jakoby tu ligu, samozřejmě jako v Anglii, že jo, ale... Ale ne celou a... sezonu. Jo, ale no, jednak ne celou sezonu a jednak k tomu neměli žádný pohár. Takže i kdyby dali třeba jenom domácí double, že by vyhráli aspoň ten pohár, tak by to už bylo jedinečný a nikdo to předtím nikdy neudělal. Já jen to že počúvate náš podcast v stredu, někdy večer. Dneska právě hra zápas uh, Bayer Leverkusen proti Atalante. Tak uvidíme, či se jim to podarilo, ale keď tento zápas vládli, tak ah, to finále toho německého superhára bylo byť také už len završenie. Ale na za druhé straně by byl krásný příběh, kdyby to Kaiser Lautern prostě byl první tým, který porazí. To tak to by bylo těžké, to by že příběh obrovský. To je by bylo brutáni, no. Já bych, já bych chtěl, aby vyhráli jakože hlavně tu evropskou ligu. Jako já bych chtěl, aby vyhráli ten treble celý, ale kdybych si měl vybrat, kde ztratit, tak radši ať evropskou ligu, ten, ne? A, jo, a ať, ať, vyhraje. ať mají to je tam hodně příběh. No, to je byl další příběh, to je to slovíčko, které niektorí ľudia nemajú radi, ale my jsme na príbehy, my sme taký príbehový kluci, rozprávkoví, takže takováto rozprávka by bola, bola veľmi pekná. Dobre, máme nejakú hodinku podcastu, budeme teda ešte na Hero, kde teda preberieme ďalšie témy. Luky už načrtol teda Lautara Martineza, ja tu ešte pridám teda VAR, pridáme uh, Tenhaga, Ten pridáme Chelsea, pridáme... Uh, Real Madrid, Juventus, manažerské zmeny, aj práve Bayern Mnicho, o ktorom sa nedávno bavili. Aj tam se teda dějí veľmi zaujímavé veci na manažerskej pozícii. Tuchel teda neostáva a stále nevieme, kto tam teda príde. A sezóna vlastne už skončila stále manažer nie je. Takže hokej na hero budeme streamovať. Európska liga, konferenčná liga, finále ligy majstrov, aj keď teda zrejme budeme my v Dortmunde priamo, ale to možno budeme streamovať, alebo minimálne môžete ste teda s nami a budete na hero, takže bežte tam. No a čaká nás teda podcast so City z Osity s Liemom vo dvojici. No a potom následně zřejmě podkaz o Reále Madrid a Roskecano, které vyjde teda až někdy v pátok před finále Ligi Maestro právě. Takže to je program na nějaké nejbližší týžně. Yes. No a jdeme na Hero. Yes, yes, yes. Tak jo, díky moc. Uh, vidíme se u dalšího podcastu. Zatím ahoj. Ciao tě. Kámo, při nějakém dalším náznaku čehokoliv podobného by měl prostě letět. Tohle je absolutně neprofesionální, neakceptovatelný a, šílený jakože a absolutně mimo. Protože já být v pozici Tuchela, tak bych s Bayernem taky jednal, ale chtěl bych prostě zlatý padák. Trali, jo? Já, já, říkám, já bych ho do United nechtěl, ale pochopil bych, kdyby ho někdo koupil. Těžko najdeš útočník, který by dělal více gólů jako Havertz aktuálně. Jakože máš co robit, má fakt brutální. No, jasně, ale tak jakože teď jo, ale otázka, aby to udržel, chápeš. Věříš může že by dal příští rok 25 gólů v Lize? Já určitě ne. Luka Modri dostává v Reále Madrid, alebo minimálně chce ostať, a je to aktuálně teda v pozici alebo v rukách Florentina Pereza. Úplně, vlastně. kámo, tak představ si jako kariéra Ronalda, kdyby jako zůstal v Reálu celou Fuh, dobu. Kámu, to by byl hůkot. To by prostě on by měl. Koliko titulů v Ligue mistrů by měl? <laughs> a kolik zlatých míčů by měl. A, no. Že třeba vyhrem 1-0, nebo na penalty, nebo něco, což se jako může prostě stát, jako, asi se to nestane, ale může se to stát. A... a teď si představ, že by zůstal ty krávy, to byl úlet. Netřeba zabudat, že fakt my jsme nakonec skončili za Chelsea, která byla v úplnej prdeli, celou sezónu v úplnej prdeli a za ňou Castle, který byl těžký ten čas, nevím, si to pamatáš, 12.11. Úplně, jasně, jasně, jasně. úplně v koncoch. Že oni nás nakonec obehli. Ta kritika odpovídá jeho výkonům. Kamody ten týpek uh, prostě má nadváhu celou sezónu, je tlustej a nestíhá.